V tomto videu uvidíte, co se Stefanovi a jeho křečkáři v poslední době přihodilo. A také uvidíte, jestli dokáže žít několik dní a jíst pouze rostliny, které mu vysadíme po celém křečkáriu. Byli jsme na chvíli mimo domov a vzali jsme Stefana s sebou. Bylo však na čase vrátit se s novými silami a realizovat nové nápady. Stefan si hned všiml, že se s jeho stromem něco stalo. Že by snad předtím překousal jeho kořeny. Nebo možná úplně uschl kvůli nedostatku zalévání. Stefan byl naštvaný a vrátil se do své díry. A my jsme museli s rostlinou něco udělat. Šli jsme tedy do lesa a našli nového náhradního kandidáta. Vzali jsme také tento malý keřík šťavolu, který některá zvířata ráda jedí, takže možná Stefanovi bude také chutnat. Také jsme vzali pár těchto klacků a hned uvidíte, k čemu jsou dobré. Potřebujeme nahradit stromek a abychom to mohli udělat, musíme ten starý vyndat z křečkária. Kořeny prorostly hluboko a tady je nový kandidát. Tento smrk je o něco menší, ale určitě ještě poroste. Stromek zasadíme a zveme Stefana, aby se podíval. Tak co, sníž ho? Přesně jak jsem si myslel. Jsi rozmazlený, Stefane, chceš jenom pamlsky. Ale my se nerozčilujeme a bereme klacíky, které jsme nabídali v lese a pilkou je rozřežeme na malé rovnoměrné kousky. Potřebujeme aspoň 10 kousků. Nyní vezmeme tenký vrták a pomocí šroubováku uděláme do každého klacíku 2 dírky na každé straně. Je velmi důležité, aby otvory ve všech tyčinkách vedly v jedné linii. Protože pak vezmeme kousek kovového drátu a prostrčíme ho každým z těchto otvorů. A pokud budou v různých vzdálenostech od sebe, nebude nic fungovat. Nakonec nám vznikne takovýto svazek malých dřívek. Na jehož okrajích stočíme drátky k sobě. Dále potřebujeme silný měděný drát, který připevníme k našim dřívkům a trochu ho ohneme. Abychom získali takovýto ohnutý můstek. Rozhodli jsme se, že dřevěný domeček odneseme a nad Stefanovu díru postavíme tento stan. Zabere méně místa a v celém křečkáriu nám tak umožní získat větší prostor, protože Stefan po něm bude moci chodit stejně jako po zemi. Navíc to celé vypadá přirozeněji. Schwab Marlboro se také chtěl podívat na novinky v domečku, ale když ho Stefan uviděl, trochu se znepokojil. Možná si myslel, že chce obsadit jeho křečkárium. Podívej, leze Stefanovi přímo do díry. Stefan se ale nevzdává a zdvořile Švába požádá, aby odešel zadními dveřmi. Pak se přidá kuky a nakonec se Marlboro vrátí zpět do své nádoby. Ale přejdeme k hlavnímu pokusu, kvůli kterému jsme den předtím namočili spoustu semínek různých rostlin do vody a připravili je tak k výsadbě. Stefana jsme na chvíli umístili do jeho staré klece. Abychom udělali místo pro záhonky, museli jsme z křečkária vyndat všechen mech a připravit a uhladit ho čerstvou půdou. Kuky velmi rád pozoruje Stefana a jeho křečkárium, nevím proč. Hlínu vydatně zaléváme a pak ji rozdělíme na části, z nichž každá má své vlastní rostliny. Zasadíme hrášek, pšenici a fazole. Ty už se probudily a vypustily malé klíčky, ze kterých se v budoucnu stanou kořínky. Také jsme namočili kukuřici, ale z nějakého důvodu nevyklíčila. Všechna semínka jsme dali na jejich místa a zalili jsme je. Přikryli jsme je zeminou a čekali. Už večer hrách pustil kořínky do země a ráno se začaly objevovat stonky rostlin, jako by byly živé. Myslím, že bych se na jejich růst v timelapsu mohl dívat do nekonečna. Za pár dní už rostliny vyrostly a my máme obrovskou úrodu čerstvých klíčků. Dokonce i náš strom měl nové jehličí a začal růst. Ale semínka fazoly ještě vidět nebyla. Křeček se potřebuje neustále pohybovat, tak jsme mu koupili takové kolečko.
ale postavit ho na zem znamenalo poškodit nějaké rostliny. Tak jsme buben odšroubovali a sundali z držáku. Vezmeme silný drát, uprostřed ho ohneme a vložíme do stejného držáku. Konce drátu ohneme a nyní můžeme běžící kolo zavěsit na sklo nad zemí. Kolem terária umístíme několik kousků mrkve. A rychle ve tmě přemístíme Stefana do obnoveného křečího terária, aby ničemu nerozuměl. Chce se mu spát, takže okamžitě zaleze do své nory, aby pokračoval ve spánku. A my rychle nastavujeme ochranu proti útěku a kameru, abychom ho několik dní sledovali a čekali, až se probudí. O několik hodin později Stefan vylezl ze svého bungalovu a byl nápadně zmatený. Nepoznával své křečkárium, začal pobíhat kolem a pokoušel se najít nějakou cestu ven z této džungle. Pak vběhl do kola zřejmě s úmyslem použít ho k útěku, ale nefungovalo to. A pavouk spící pod kolem v panice utíká pryč. Ale Stefan vyběhne z kola, přeběhne přímo přes pavouka a dál hledá cestu ven a snaží se vylézt na kolo z vnější strany. Avšak ani to nefunguje. Zatímco běží v kole, asi nechápe, proč to nefunguje. Zdá se, že běžím, ale zůstávám na místě, jako co doniknu. Stefan v poslední době trochu stloustl, takže je pro něj těžké dostat se do své díry. Rozhodl se tedy, že chodbu trochu rozšíří. Po chvíli dostal Stefan hlad a rozhodl se sníst kousek mrkve. Poté však očichal i pšeničné klíčky. Možná ještě nechápe, jak jsou chutné a zdravé. Já sám jsem je také jedl. Nebudete tomu věřit, ale Stefanovi bobky jsme z křečkária nikdy neodstranili. Ne proto, že bychom byli líní, ale protože je prostě nikde nevidíte. Prostě tam nejsou. Myslím, že se rychle smíchají s půdou, zpracují je bakterie a pohnojí půdu, čímž vyživí rostliny, které Stefan sežere a zase vykadí. Dále Stefan vybral z úkrytu druhou mrkev a začal jíst stejným způsobem. Z nějakého důvodu ji však téměř okamžitě vyplivil a začali odhazovat dál od vchodu své nory. Zajímavé. A pak v jednu chvíli Stefan ochutnal pšeničné klíčky a zdálo se, že mu chutnají a že náš nápad funguje. Každou hodinu se u klíčku zastavil a snědl je. Celé toto natáčení trvalo několik dní a Stefan postupně přešel na potravu vypěstovanou uvnitř terária. Jen se podívejte, jak moc rostliny za tu dobu vyrostly. Takhle vypadaly na začátku. A tak to vypadají nyní. Je jich tolik a rostly tak rychle, že je Stefan prostě nestačil jíst. Někdy rostlinu úplně vykopal a snědl samotné semeno. Na mrkev úplně zapomněl, zplesnivěla a pavouk dorazil. Trvalo to skoro 4 dny, Stefan se cítil skvěle a já jsem se chtěl pokusit vytvořit věčné křečkárium, kde by Stefan dlouho jedl jen potravu, která roste uvnitř. Ale v případě neúspěchu bychom riskovali zdraví našeho mazlíčka. Takže mi připadá, že je lepší takovou věc nedělat. Každopádně čekám na vaše názory na tento nápad v komentářích a na vaše návrhy, zda Stefan může v takových podmínkách žít například měsíc nebo dokonce půl roku. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like a přihlaste se k odběru kanálu.